Zdar děcka. Dneska jsou opět ve středisku Ščirk a v minulém vlogu jsem vám to tady ukázal na sjezdovkách, ale dneska teda na to úplně až tak náladu nemám. Dneska vám to tady chci ukázat mimo sjezdovky a proto tady mám Skialpy. Dneska na Skialpy nejdu sám, jdou tady účastníci taky z naší moravské a slezské země. Já vás zdravím, odkud jste? Třinec. Třinec, tak to je Slezsko. Umíte po našemu? Jazykové okénko, jak se řekne po našemu? Dneska jdeme na Skialpy. Džišo, jdeme na Skialpy. Tak. Dneska je kosa a nesvítí slunko. Džišo, je kosa a nesvítí slunko. Rozumíme všechno. Tak, vítajte. A díky, děkuji. Jak po polsky, tak super. Jdeme nahoru. Musím říct, že je to super pocit být pro změnu takto mimo ty davy. A Skialpy tady na polské straně Beskyd nebyly dřív až tak populární. To pár roků zpátky, tak tady nebyly skoro žádné stopy. Dneska je tady všude plno půjčoven, lidi chodí na Skialpy. Po tady tom kriskrosování lesem se zdá, že se napojuju na větší trasu. Možná je to tady sjezdová trasa pro horská kola, každopádně je to širší. Původně jsem si říkal, že bych to vzal tím údolím, ale tady byla stopa, tak prostě všechny cesty vedou nahoru. U horní stanice Šestisadačky jsem se odklonil tady doprava a jdu po této vrstevnicové cestě. Musím říct, je úplná zimní pohádka. Tak odbočuju z vrstevnice. Líbí se mi tady ta kotlina. Tady už to vypadá opravdu jako na horách. Jenom řídký les. A budu prorážet vlastní stopu, takže chtěl bych tou kotlinou vyjít tam nahoru na hřeben. Když jsem byl na sjezdovkách, tak jsem vyjel lanovkou a došel jsem až k vrcholu Skřičné. Tam je to 1257 metrů nad mořem. Tohle je malé Skřičné, 1211 metrů a údolí spodní stanice lanovky byla asi 650, takže skoro 600 metrů na Skialpech, musím říct, velmi chválím Skialpy, Scott. A tady na vrcholu potkávám mezinárodní lásku, tohle je Claudia Joelle de Dovesej. Bellinzona Svicera. A Claudia z Krakovia. Tak to je taková mezinárodní láska tady. Takže a kde jste se spotkali? V Curychu. A bardzo dobře. A teraz na Skialpy. Tak. A už znáte Skialpy, alebo učíte se? Učíme se. Učíte se. OK. Piacere. Bardzo mi vás potkáte. Děkuji. Toto je Marek. Ahoj. A Marek je tady pan vlekař. Cześć Marek, jak jest? Powiedz naszym divákům, jaka byla sezona? Dużo, dużo wiatru i mało słońca, ale śniegu dużo. Śniegu dużo, ale dzisiaj nie ma słońca. W piątek byliśmy tutaj, nie ma słońca. Ja bym chciał widzieć Tatry. Trzeba czekać. Trzeba czekać, albo tylko zobaczyć na internetu Tatry. Ano, ano. Dziękuję, tutaj super. Przyjedźcie tutaj, wyskoczycie. Przyjedźcie, zapraszamy. Díky, díky, cześć. Na najwyższym bodzie mojego dzisiejszego wyszlapu vám ukážu ty lyže, které dneska testuju. Jsou to Scotty. Jmenují se Super Guide. 88, tedy 88 je šířka pod patou a 178 je délka. Což je OK na ten dnešní výlet. Pokud bych byl na větších horách, tak asi by bylo lepší vzít třeba 188, ale na dnešek OK. Tady vám ukážu, jak se odjistí brzdička. Tak. A toto překlapnu samozřejmě potom na sjezd. No. Na výstup je toto zatknutý, na sjezd je to dole.
No, já myslím, že to je celkem jednoduché vázání, toto pinové, že jo, marker. Tak já nevím, jak vy, ale já se těším na sjezd. Krásný prašánek, úplně pohoda. Wow, tohle je pěkný otevřený spot, tady to bude ještě lepší. Tak to byl super freeride mezi těmito kmeny stromů bez větví. Tak trochu jako branky, takový slalom, ale krásný prašan. Tak děcka, možná to je boží prozřetelnost, že jsou tady, protože je tady zraněný lyžař, který tady spadl ze srázu a teďka už jde skuter. Děcka, všecko je zatím v pořádku, přijela horská služba, to je polský GOPR, Gorská ochotniča pogotově Ratunkové. A noha je zabezpečená, tak teďka opatrně na skute. Tak mám naděje, že by pan uzdravil se. Jak nazývá se pan? Marius. To je pan Marius. Budu se za vás modlit, abyste se uzdravil. Že pan uzdraví se. Děkuji. Tak, tak, tak. A tady bude skiering. Děcka, tak tohle bylo opravdové memento, protože řeknete si skialpinismus, tak vás okamžitě napadne hlavní nebezpečí té laviny. No ale i na tomto svahu, kde samozřejmě lavina nehrozí, protože jsou tady všude stromy, tak se může stát taková věc. Pán jel, tady zachytil asi o pařez nebo o nějaký klacek a spadl z toho srázu. A stalo se mu něco s nohou, neví se, jestli je to zlomené, naražené, ale raději zavolal pomoc. Já jsem přijel, když už tady byl, tak jsem říkal, že s ním počkám. Samozřejmě jsem se zeptal, jestli to můžu natočit. Je to takové, OK, samozřejmě nechcete úplně dopodrobna natáčet tyto věci, ale říkali, že to je OK. Takže buďte opatrní, když jezdíte takto ve volném terénu a já se teda modlím za pána, aby noha byla v pořádku. Pokračujeme. Tak, teďka pokračuju do sedla Malino a mám tady občerstvovací stanici, respektive pitný režim. Děcka, zima je úžasná. Tak můj skialpový výlet dneska je trochu ve tvaru podkovy. Teďka jsem ještě vylezl na vrch Malinov a čeká mě sjezd až dolů na Solisko, ale chtěl bych najít nějakou trasu, která není až tak úplně po cestě, takže uvidíme, jestli najdu trochu prašenu. Tam je horní stanice Lanovky Poslední věrch. Ale nejsou na skialpech, abych jezdil po sjezdovce. Takže to zkusím tady doprava. A teďka mě čeká celkem prudký svah tady, ale určitě lepší, než jet dolů po sjezdovce. Takže super, dneska ščírk na skialpech. Tak děcka, jsou zpátky dole na Solisku. Trošku zrekapituluju dnešní den. Úplně super výšlap. Když jsem začal takto, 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 takto. Kolem Cvětovky. Nahoru potom až na nejvyšší bod dnešního výletu Malé Skýčné. Potom malý travers tady a super freeride. Výšlap zpátky do sedla. Na Malinov, který tady není.
Bohužel jsem dneska neviděl ty Tatry, které jsou tam v pozadí, ale nevadí, potom dolů si je starý. Super den, mějte se krásně, zatím čau, Lenák.